Pan Odvárka je tady, jasně ho vidím, takže jsem klidnej. Podívali bychom se tady na nějaký poslední zprávy, co tu máme. A prosím vás, tohle je nový film, který se chystá do kin. Marťan. A to obsazení se mně zdá obzvlášť zajímavý, na to půjdu asi i já. Moc dobrý. Bring him home, vem ho domů, no tak. Tohle je taky dobrý, to je takový uklidnění, že ty tunely a mosty se nedaří všude. Tady je ukázka, jak se podařilo stavět údajně takovejhle most a nesešly se úplně ta silnice. Já teda osobně si myslím, že to je jenom jaksi trik perspektivy, ale vypadá to tak česky, že se prostě nepotkali. No. Úředník žil celý život bez mozku, nikdo si toho nevšiml. Prosím vás, a kde by si toho kdo a proč všiml? Další. Večeři máš na druhé straně, tohle fotím na Facebook. To je dnešní doba, ale tady bych rád upozornil na reakci Karla Fleischera, který píše, už by ležela pod oknama na kočičích hlavách na dlažbě. Takže děkujeme, Karle.